Shauno. Je mi to líto. Nemám na koho jiného se obrátit. Tento symbol by většinu démonů zadržel. Vím, že mi nevěříš. Já, tvoji rodiče, my všichni jsme tě zklamali. Minulost nezměním. Tento osud si zasloužím. Ale ty si zasloužíš pravdu a mně téměř došel čas. Prosím, Shauno, zachraň nás před tím démonem a já ti řeknu vše, co budeš chtít vědět. Pořád cvičíš a stejně se mi nevyrovnáš. Uklidni se, dělám si legraci. Ovládej se, hochu. Víš, co by udělala tvá matka, kdyby tě viděla? Shauno, ty ho v tom prosím nepodporuj. Víš, že se do těchto lesů nesmí. To vím. Dobrá, tak se budeme držet stranou, dokud tady tvoji rodiče neskončí svou práci. Co je na těch lesích tak děsivého? Vidím jen stromy, stromy a další stromy. To ti řeknu, až budeš starší. Ale pamatujte na tohle. Kdo do toho lesa vstoupí, už nikdy nebude jako dřív. Malá Shauna. Neříkali jsme ti, že se od těchto lesů máš držet dál? Náš výcvik vedl k tomuto ubohému výkonu. Shauno, Ty jsi opravdu tady. Děkuju ti. Nilesi. Co jsi to udělal? Jakou pravdu skrýváš? Inu, určitě si vzpomínáš na to léčení, pro které si přišli tvoji rodiče. Zahrávali si s mocí, kterou tak docela nechápali. A pak byli ještě zvrácenější než ten démon, který je zabil.
Proradný špinavec. Neměla jsem mu vůbec věřit. Všichni démoni musí zemřít. Do posledního. Ano, tak se to musí stát. Ten osud si zaslouží. Další odpudivý běs, který se plazí ze stínů?